unikátní, dynamický, zdravý a dobře fungující příběh firmy. To je to, po čem pátrají analytici a portfolio manažeři fondů v nabídce Erste Asset Management. Snaží se najít něco, co většině ostatních investorů zůstává skryto. A to něco podpořit svou investicí, jejíž hodnota tak s úspěchem podkladové firmy může znásobit. A aby analytici dokázali odhalit skrytý potenciál, analyzují, dokud nerozeberou firmu v hledáčku na drobné. Tak dokáží identifikovat ty nejzajímavější hráče a nakoupit je do úzkého výběru. Jen zhruba 5% firm totiž tvoří celý nadvýnos akciových trhů oproti dluhopisům a dalším aktivům. A jaké firmy budou tvořit tento malý výsek šampionů, se snaží vyhodnotit právě portfolio manažer fondu Stock Small Caps. Small caps firmy nemusí být zrovna giganty světových trhů, i když v českých poměrech se jako giganti mohou jevit. Tržní hodnota small caps firm se pohybuje od 100 milionů do nižších jednotek miliard eur. A portfolio manažer mezi nimi hledá jen ty se srozumitelným a kvalitním obchodním modelem a osobně zainteresovaným managementem. U těch je pravděpodobnější, že si svou pozici udrží i do budoucna a jejich akcie mohou být zajímavou investiční příležitostí. Výběr individuálních akcií se nazývá stock picking a je k němu potřeba opravdu hodně času a zkušeností. Drobným investorům se proto tato disciplína na vlastní triko příliš nedoporučuje. Je lepší ji nechat na někom, kdo se jí zabývá od rána do večera, na analyticích a portfolio manažerech. Tito lidé nedělají nic jiného, než že analyzují a získávají tak hlubší a hlubší znalosti nejen o jedné firmě, ale o celých odvětvích. Jejich rozhodnutí se osvědčila během několika hlubokých korekcí na finančních trzích i několika vln pandemie. Můžeme tak mluvit o opravdu značných zkušenostech. Z těchto základů vychází i manažer fondu, který hledá mezi firmami s nízkou tržní kapitalizací příští větší hráče. To se povedlo například v případě nákupu akcií firmy Marks & Spencer. Firma se rozhodla proměnit z čistě oděvní značky v obchodníka s jídlem. Analytici fondu správně vyhodnotili, že pod vedením Archieho Normana se to může podařit. V roce 2021 do akcií firmy portfolio manažer fondu investoval. Erste Asset Management se tak podílel na dalším úspěšném investičním příběhu a svým investorům zhodnotil zmíněnou investici až o 25%.